Tak, já vás vítám u dnešní analýzy a my se tady podíváme na několik nových věcí. Máme tady jednak trošičku update ze včerejšího videa, kde jsme se bavili, že tady můžeme očekávat členovou volatilitu, která už se nám tady splnila ze dvou věcí a teďka tam budou ještě další. A podíváme se i na to, jak to vlastně funguje s halvingem, který se nám blíží, zbývá pár dní a ten halving jde ruku v ruce s poklesem, který se aktuálně odehrává. Takže na to se taky podíváme, podíváme se na to, jakou ještě další volatilitu můžeme očekávat, protože tady máme i aktualizaci z válečného stavu Izraele a Iránu. Podíváme se i na S&P, které nám ovlivňuje Bitcoin, minimálně tady ho hodně ovlivnilo v tomto poklesu a uděláme si zase analýzu, abychom viděli, co můžeme očekávat. My jsme se bavili o tom, že jeden fundament, který zařizuje volatilitu, je schválení hongkongského ETF, které se plánovalo právě na dnešní den, což tady nastalo. Jsem to dneska právě sdílel do Telegramu a pochází to vlastně z Instagramu, kde jsem to přidával na své stories a jedná se konkrétně o to, že Hongkong v pondělí 15.4., což je dnešní den, podmínečně schválil svůj první spotový bitcoinový a etherový fond ETF. Stávají s tím první v Asii, kdo přijme kryptoměny jako hlavní investiční možnost. Firmy budou již spouštět své ETF pro zájemce. Tam se několik firm vyjadřovalo k tomu, že to již teďka budou realizovat, teďka to bylo schválené, takže pomalinku se tam začne přisouvat ten kapitál, což je samozřejmě bullish, to schválení bylo bullish. Takže nás ještě v tom Hongkongu čeká něco zajímavého. Nicméně ta šílená volatilita je tady v tom, že některé fundamenty jsou bullish, některé bearish. My se bavili o tom, že bude S&P otevírat a to S&P tady vlastně rostlo na trhu, který otevírá ještě před 15.30 našeho času, kde to rostlo a když se to oficiálně otevřelo v těch 15.30, tak tady nastalo pořádné odmítnutí až dolů v důsledku těch negativních věcí. Já jsem to právě zmiňoval v tom včerejším videu, protože jako tu jsou propnuté ty negativní a bullish fundamenty fakt jako strašně hodně. Jo. A ten Hongkong byl sice bullish, ale prostě to S&P nám potom v těch 15.30 krásně tady stáhlo pořádně ten Bitcoin na aktuální nižší úrovně. No a to není jediný fundament, jo? Protože Izrael se vyjádřil k tomu, že chce udělat zpětný útok na Irán ve lhůtě 24 až 48 hodin. Což je samozřejmě jako negativní pro trh. Vidíme, jak tady nám to damplo ten trh jednou, tady po druhé. No a potom druhá věc je to, že se vyjadřoval Izrael k USA, že neplánují situaci s Iránem eskalovat. Ten trh teďka bude trošičku senzitivnější na to, jo. Samozřejmě chápeme, že toto byl takový první velký strike i pro ten trh, tady toto a tady toto. Je otázka, kdyby to pokračovalo v nějaké jako takové míře toho odplácení a tak dále, jestli by to s tím trhem tak dramaticky pohnulo. Samozřejmě čeho je více, toho je potom na trhu v reakci o něco méně, pokud se nestupňuje i ta celková situace. Pokud by se stalo to, což je teoreticky možné, že vlastně zautočil Irán, zautočí Izrael a bude to, jak kdyby budou si kvit, když tak budu řeknu, tak by to mohlo na nějakou dobu ustálit nebo ustavit tu situaci na trhu pro tady tyto fundamenty, které nám ten trh takto zhazují. Takže tato situace bude důležitá, sledovat to a připravit se, že tu ještě může být nějaký minimálně tady tento jeden výkyv. Tak, to S&P má tady jednu kritickou hranici. My tady tvoříme tento bearish channel, který už se snaží o prodat support stěny a máme pod ním zelený support level. Tady je důležité ho podržet, protože toto je vlastně high, tady taky high a tady máme v tom podporu. Jo. Dá se říct, že toto je takový aktuální nejsilnější support level, protože kdyby se to prorazilo a potvrdilo v resistenci, tak můžeme zaměřit na nižší úrovně, daleko nižší, což by pro Bitcoin bylo úplně pozitivní. Jo, takže tady je důležité pro S&P podržet tu oblast a my tady ideálně i nějakou bullish strukturu a tak dále, abychom měli sílu na pokračování nahoru. Protože ono to dost ovlivňuje ten Bitcoin, jako dneska to sestřelilo úplně. Poslední týden pro to krypto vlastně není úplně moc příjemné, protože od roku 2022 je to nejagresivnější korekce, která tady je, spíše minimálně pro ten Total 3, pro altcoinový trh. A tady tento stav váleční tomu moc jako nepomohl. Jo. Takže S&P potom to ovlivnilo taky. Zdá se, že ten Bitcoin tomu teďka dost hodně podléhá těm věcem. Proto je důležité sledovat i to S&P, co tady bude mít za ty pohyby. Kdo samozřejmě neví, tak mám největší českou trading skupinu, která na Telegramu je naprosto zdarma, je tam aktivita každý den, dávám tam každodenní analýzy na Bitcoin, altcoiny, které chci obchodovat, případný fundament, anebo můžete rovnou do VIP členství, které je na webu trade.skipper.cz, kde můžete obchodovat podle mě, učit se ode mě, mít hromadu bonusového obsahu, dostanete 11 výukových videí, zprávu rizik, money management, naše strategie a mnoho dalšího. Stejně tak máme i výukové kurzy, které se dělaly několik měsíců, byly testovány na začátečnicích, je na ně aktuálně 100% pozitivní zpětná vazba, kurzy
jsou udělané tak, aby i začátečníka posunuli na profesionální úroveň. Proto se tomu věnovala taková velká péče, taková velká příprava a proto je na to teďka taková pozitivní zpětná vazba. Je to na 4 nejdůležitější témata v tradingu. Jedno z toho je i technická analýza od úplných základů až po mistrovské kousky, které používám ke své analýze. A je to tam samozřejmě od úplných základů až po profesionalitu, aby už zkrátka nepotřeboval vůbec moji pomoc, mé analýzy. Tak, Bitcoin má tady range, jsme si to ukazovali dneska na Telegramu, že tady máme tu čtyřinu MU200 s touto černou resistencí a tady tento support, což je vlastně support na trojúhelníku a zároveň i support oblast tady těchto knotíků a uzávěrů, kde Bitcoin neporušil uzávěrem zatím tuto support cenu trojúhelníku, což v této situaci bylo naprosto super. Ale říkali jsme si, že tam je prostě jedna blbá věc. Já jsem to ukázal v dnešním příspěvku na Telegramu, že tady opět nejsou žádné objemy. A to je prostě blbé, protože já jsem říkal, že kdyby tady byly tyto výkupy a tu byly silné budeš objemy, tak je ta situace úplně o něčem jiném. Jo, tady prostě ty objemy jsou problém. A to i tady vidíte, že celý ten trojúhelník tady přečnívají razantně ty červené objemy, což je prostě pro trh. Není to úplně vhodné, není to úplně dobré. Jo, tady prostě range pro aktuální breakout trhu je mezi 63 300 a touto oblastí 67 900, což by fungovalo jako nějaký přehled na bullish stranu. Akorát vzhledem k aktuální situaci je potřeba pohlídat si toto, protože jestliže by tady byly ty bearish uzávěry, tak už máme tu formaci porušenou a kdyby tady bylo potvrzení v rezistenci, tak zafíčíme dolů do zeleného support levelu. Já jsem popisoval, že my tady máme i na denním grafu dodržené ty uzávěry přes tuto tečkovanou support stěnu, jo? Takže to zatím nebylo porušené a tam by taky bylo velmi důležité koukat na to, jak dopadne ten denní uzávěr nejenom 4-hodinové, protože vždycky ty uzávěry jsou tam prostě k tomu velmi špatné, když jsou červené, bearish a jsou při průrazu nějaké support úrovně, support stěny a tak dále. A to už jsme si vysvětlovali potom i ve včerejším videu, jo? Že prostě kdybychom nepodrželi tento support, tak zamíříme na těch 59 000 a jako to je nějaká poslední taková kritická hladina toho trhu, protože tu máme ten support a potom tu je takový gap až na nějakých 52 tisíc až 50 tisíc. Což je prostě problém v tom, že my poslední záchytný bod nějak jako na očko máme tady. Okolo těch 56 300 až nějakých 56 900, jo, kde ten trh se trošičku spolehal. Takže toto by byla nějaká poslední naděje toho trhu, kdybychom nepodrželi celou tuto situaci a ono by to chtělo jít trošičku dolů. Jo, to je prostě něco, na co si dát pozor. Z mého pohledu by opravdu nějaký pokus o bullish scénář mohl přijít teprve tehdy, kdybychom měli růst, až bychom se dostali na tu 4200 a na tuto resistenční úroveň, která nám tady odděluje ten trh na bullish a bearish stranu. Total 3 to má dost podobně. Jo. Tady jsme udělali vlastně resistenční zónu novou a teďka, kdybychom se dostali po tu černou resistenci a potvrdili zase v resistenci, tak si pojedeme pro tento support level, kde potom další při nepodržení máme až tady, kde support stěna bull flag formace a ještě k tomu i zelený support level, kde máme velmi silné výkupy. Jo, tu je prostě důležité se fakt dostat i při tím total 3 na tu 4200 a resistenční cenu trojúhelníku. Případně ty bullish fáze potom chytat z příležitostní pozici odsud sem, nebo s větší jistotou odsud sem. Ale jako příležitostní pozice, jo, že tam je utáhnutá stopka pod vstupní cenou, když se ten support nepodrží. Ale samozřejmě, musí tam být samotný altcoin a musí tam být i total 3. Jako co si budeme, tento měsíc ten negativní fundament útočí na Bitcoin jako pořád. Jednak tu nejsou objemy, ale přijde mi, že ty tam vymizely v důsledku toho, že se očekávala negativní inflace a tím pádem je prostě tady pokles. Jo. Ten tu byl potom ten válečný stav, teďka ještě Izrael oznamuje protiútok na Irán, takže já si myslím, že jako takto. Jestli tam bude ten útok a bude tam i nějaká další prostě z toho vyplývat negativní odpověď a tak dále, tak máme asi z mého pohledu prostor na to, abychom tady klesli dolů a případně při nepodržení i tady, jo, tam jako se ničemu divit, však nejsilnější objemy teďka na to jsou tady, v této oblasti, a potom až někde tady, 52 až 50, jo, jsem zmiňoval, jako toto je poslední záchranný bod, jo. Ale říkám, toto by muselo být pro ně potvrzeno v rezistenci. Jako my víme, že po průrazu té 4-hodinové MU200 bychom se mohli dostat na tu bullish stranu, alespoň chvilkově, pak samozřejmě průraz tady této oblasti. Jenomže my bychom asi k tomu i potřebovali, aby se trošičku ustálila ta fundamentální situace a přišlo tady něco pozitivního, aby třeba už se spustili ETFka v Hongkongu a sypal se tam kapitál a tak dále, protože jako ustálení té války by pomohlo asi hodně, protože tady tyto dva poklesy jsou prostě válečné.
teďka se ještě očekává ten Izrael, takže tam je to pořád pod negativním nátlakem. Jako fakt tam potřebujeme nějaký budeš fundament nebo další flash crash, protože ten flash crash zapříčiní to, že jsme čím dál blíž tomu dnu, protože se to tam celé vyčistí ten trh, ty profity, které se vzali tady, nebo celkově, když tam byly i likvidace stopky, on to funguje tak, že ty objemy se tam potom chtějí navrátit zpátky, co nejdříve v nějakém trhu. Jo. A tady jsme neměli zatím pořád nebudeš objemy zaznamenané. Takže vypadá to, jak kdyby trh čekal na to, jestli ještě klesnem ohledně těch nákupů. Jo, protože potom je otázka, jestli by se náhodou ty objemy nedávaly zpátky, kdybychom byli třeba na tou 4-hodinovou MO200, potvrdilo se to v support, nebo potom zase po průrazu all time high. Vhodnější by to samozřejmě bylo potom po průrazu tohoto a potvrzení v rezistenci, v nějakém tom poklesu. Tak, no a halving. Je to vždycky ta žlutá čára. Jo, toto v roku 2012 bylo jediné období, kdy tam nebyl žádný pokles, ale vždycky po halvingu nastával bullish pohyb. I tady, když máme další halving v roce 2016, tak tady opět, jo, před halvingem pokles, po halvingu pokles a potom start té bullish fáze. Tady potom to samé, jo, tady máme halving, toto byl sice Corona Dip, ale i předtím jsme tady těsně udělali pokles jeden, tady po halvingu druhý a začalo se jít do bullish fáze. A teďka tady máme ten nový halving. My už ho máme tady, jo, toto je graf starý z začátku března, z přelomu února a března. No, ale chápeme. Takže ty poklesy, tam jsou prostě, jak kdyby se historie opakovala, no. Samozřejmě tady máme i tento nějaký event, který to ovlivňuje, ty bereš pohyby, ale prostě historie se v tomto dost opakuje. Takže nějaký ten scénář s tím poklesem by byl klidně možný, ideálně i po halvingu, a myslím si, že potom bychom se nějak pomalinku měli třeba dostat na ty vyšší úrovně, nebo klidně i dříve, jo, nemusíme, kdybychom podrželi třeba tuto oblast, nebo se dostaneme do 4200, tak tam může být ještě nějaký pokles. Čím vyše jsme, o to menší bude to dno, jo, kdybychom před tím halvingem šli třeba tady a potom to zkusili ještě prorazit a potvrdit v recenci, tak tu můžeme mít ten pokles pro poslední a byl by třeba tady, já potom by se šel na ty bullish úrovně. To je myšleno v tom, že kdybychom stihli třeba na tu černou MU200 a měl by tam být nějaký halvingový pokles, tak by třeba mohl přijít odsud sem. Proto je důležité být na co nejvyšších úrovních, pokud nechceme samozřejmě nakupovat za ty nejlepší ceny. Tak, pokud chcete sledovat každý den novou várku tady těchto analýz, kde očekávám bullish breakout, na co čekám a tak dále, vlastně ohledně celé situace na trhu, tak můžete být součást veřejné trading skupiny, která je největší v Česku, je aktivní každý den v roce, neustále. No a pokud se chcete naučit všechno od úplných základů, dostat výukové materiály, obchodovat podle mě, naučit se mé strategie, taktiky, správné postupování, tak můžete být součástí členství VIP Trader, kde obchodujete podle mě a dostanete 11 výukových videí. A poslední, ta úplně nejvíce luxusní věc, připravovalo se několik měsíců 4 výukové kurzy, které měly být speciální a první Česku v tom, že začátečníka dostanou na profesionální úroveň. Proto, jakmile se vytvářeli, tak se to i hned testovalo na začátečnících, vylepšovalo se to a dávala se na to pořádná péče a pořádná píle a nebylo to dokončené, dokavať to nebylo všechno tip-top na 100%. A to právě primárně ze strany začátečníků, na kterých se to ty měsíce testovalo. Což mě přivádí k tomu, že zatím je na to pozitivní zpětná vazba a to mě naprosto těší, že to plní svůj účel a že to ty lidi posouvá tam, kam je to posouvá. A ze zpětné vazby je u lidí ten posun ještě větší, než jsem očekával. Což ty kurzy stojí pár tisíc korun, jenomže v těch pár tisíc korunách je to, že to ušetří člověku ztráty, čas, dá mu to neskutečné znalosti, které potom přetaví v profity a to je ta cena těch pár tisíc, že člověk přestane ztrácet a naučí se nové věci, nové postupy z úplného začátečníka na profesionální úroveň. Je tam to řečeno až moc. A je to vlastně něco, co dokáže přeskočit několik let plné chyb a ztrát. Takto byly ty kurzy dělané s touto myšlenkou a jsou na 4 nejdůležitější témata, včetně technické analýzy, aby člověk uměl rozumět těm grafům úplně, kompletně, perfektně na profi úrovni. Na našem webu ty kurzy můžete rozkliknout a přečíst si, co všechno poskytují. Děkuji za dokoukání videa až do konce, my se vidíme v mojí veřejné trénink skupině na Telegramu, kde se na vás budu těšit a jste každý den informování o tom, co nás čeká a co nás nemine.